Chlaď se. Buď vyladěnej. Buď vyladěnej úplně v klidu, kámo. Pánskou, M-kovou, plínu. To je mi malý, ale. To je mi malý, ale. Já tě nemůžu napálit, nebo nebude zápas. Takže Aleš, já bych tě chtěl vyzvat na fight. Týpek, kámo, peuže. Ty, co zase tam vafluje, kámo. Potom, až vyhraju, tak ti vyp***ám ženu a tvoje děti se za tebe budou stydět. A potom bych chtěl vyzvat Sugar Denču, tu tlustou svini, abych jí mohl mlátit před celým národem, protože to je největší m***a a není normální být tlustej b***rant. Já bych je normálně vzal nůž a ne, nic. To ty, to trošku nezvlád jako Samir. Já vás vítám opět u další reakce na Before the Clash. Zase jen to nejlepší z Clashe, abyste nemuseli koukat na nějaký dlouhý reakce. Dneska tady máme Novbyho, Lukeše, Samira a Juřičku. Budu moc rád za odběr se zvonečkem, like na tohle video. No a napiš mi, jak se ti ten Before líbil a na jaký zápas se těšíš úplně nejvíc. Jakmile budou v prodeji lísky, což jsou pay-per-views, tak je budeš moct nakoupit přeze mě a podpořit moji tvorbu. Děkuju moc. No a taky streamu každý den na kick.com/mgfitman, což je v podstatě jako Twitch, ale je to lepší pro nás tvůrce. Jakmile bude nějaký before na YouTube, tak vždycky já budu živě a budu tady mít tu reakci ještě předtím, než bude na YouTube. Petardy, brosky. Najed jsem se a můžou začít. Nem zavolám. Zavolám do Clash chat, volám vždycky do toho, do všeho. Hej, nemůžu říct mi dobrý den. Jsem snědl jídlo, takže už byste mohli klidně zapnout ten Clash, jo, na pohodičku. Hoďte tam ty vaše reklamy. No, GG, děkuju moc, díky moc. Easy. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Let's go. Je tady se mnou Jiří Bláha alias Novby. Ahoj. Ahoj. A zdravím. Jeho soupeř Standa. Ve stylu. Clash, Standu, ahoj. Zdravím diváky Clashe. A taky bojovníci Samir. Samire, zdravím tě. Doufám, že budou hroty. A Jirka Juřička. Jirko, ahoj. Čaute. Jsem zdravý. Pay-per-view budeme spouštět začátkem června na Clash. OK, tak nezapomeňte, že až spustí pay-per-view, tak je budete moct nakoupit i přes můj odkaz. Děkuju moc. A nezapomeňte, že to budu sledovat živě na kick.com/mgfitman, kde to budu komentovat. Samir nějaký unavený, nebo co mu je? Novby, začnu u tebe. Ty jsi streamer, známý v minulosti převážně z platformy Twitch. Známý taky svým poměrně kontroverzním vystupováním. Ty se nebojíš opít. Nebojíš se opít, brácho. To se za streamu dokonce pokálel celý, že jo, až na záda. Já mám normálně pocit z Novbyho, že on je na to hrdej. Rád piju alkohol, nebo staly se nějaký incidenty, ale to už nejde vrátit zpátky. Tak jich uděláme ještě víc, kámo. Já si myslím, že v budoucnosti ještě uvidíme nějaký incidenty od Novbyho. Ty jsi známý jako jeden z největších, nebo možná ten největší alfa samec v České republice. Cože? S milovníkem krásných žen a převážně influencerek. To prosím. Celém fan klubu Ladušky. Ladušky i nově PlayStation Princess a jejího anime baru. Výborně. Co bys... Samir to řekl za mě. Samire, tebe diváci můžou znát z našich obrazovek. Trénoval jsi Sapnady, Tadášem Veselým, taky nějak znáte, bavíte? Jo, Tadášovi jsem s něčem pomáhal a... Fám, že to nebylo s d***ama. Známe se a bavíme se nějak normálně. On je normální kluk v osobním životě a ke mně je dobrý. Potom tady mám pár dárků. Tak co, kámo, co tam má? Cože? Mám tady pro Standu, ale mám tady Pokémon kartičky, nad kterým jsi dělal dobře. Cože? Děkuju. Jo. A potom ještě tady, odkud tě všichni vlastně znají, tak tady mám tvoji velikost, dětskou porcičku a housku, kam si strkal své přirození. Nepřijde mi to normální, ale... Počkej, tady, co? Aby ses, jako to? To mě nějak myslelo. A, jde to pojem hodit, hele. Schlaď se. OK. Ježišmarja, zase dobrý, no, OK. Buď vyladěnej. Buď vyladěnej úplně v klidu, kámo. Novby, zhubl si, ale jelikož se pokálel na streamech, tak tady mám pánskou M-kovou plínu. To je mi malý, ale. To je mi malý, ale. Ale je v klidu, Novby. Když on bude podle mě úplně jako v chillu týpek, jenom prostě se ožere a neví potom, co dělá, jinak on podle mě je fakt jako na pohodičku týpek. No a pro Jirku, protože ten je tady nejvíc normální, tak mám tady jenom párek. Tady máš. A koště. Trefil ho nebo ne? A koště. Přímo na čelo, bráko. Posledním teda mým dnešním hostem, čtvrtým, je Jirka Juřička. A ještě víte, co bylo nejhorší? Jak byl první úvodní tiskovka se Samirem, tak já mu pak, on tady byl na streamu u mě na Kiku, on chodí na moje streamy občas. A já mu říkám, kámo, co jsi tam jako předváděl v tom Clashi, a on, já nevím, já jsem nebyl sám sebou. Říkám mu, ty uklidni se, ať nejsi za debila. A pak tady udělá tohle. Jsi trenér a kamarád Hanky Glenárové. Ano. Pochází z Ostravy, ty budeš hajit jako jeden. Já doufám, že aspoň bude dobře fajtit, Samir. Vy jste se poprvé potkali, zdá se mi, na Clashi 5? Jo, tam vlastně po něm vyběhnul nějak, ne? On se navážel do Sapnady, prostě si z ní udělal srandu, já si to přesně nepamatuju. Tak já jsem na to nějak reagoval, jak já jsem to pochopil. A vzal jsem to, protože jsem se nenechal
stát na hlavu. Jsem zvědavej. Dopřál jsem mu to, dostal jsem mu já do klaše, takže díky mně vlastně máš vejplatu teďka. A díky mně vlastně si vyděláš nejvíc peněz za tvoji fighterskou kariéru, co jsi vydělal. Super, takže si oba vyděláme a tak. Každopádně já jsem vůbec neviděl, kdo okay. si mě vzal do huby ty, protože já jsem vůbec neviděl, co to je za člověka. Mají dobrý beef asi, no. Jsem viděl, že Sarnady točí nějaké videa, teda, že Sarnady dělala karate, tak jsem řekl, že to není dobrá průprava pro MMA a na to jsem viděl jeho video, kdy on říkal na storyčku, že to byla úplně první zmínka o nás dvou, až mě uvidí, že mě rozkope, že mě rozbije držku. To jsem neřekl, to jsem neřekl. Natočil si přesně tohle storyčko. Natočil jsem, že až se uvidíme, tak si to spolu vyřídíme. Fakt mi vadí a je to pro mě dost osobní, a i pro něho, i když jako se tváří a říká všude, není to pro mě osobní tohle, takže vlastně lžeš a se šel háš. Ne, určitě ne. Jsi přišel a vyzval tě do kleše, takže teďka budeme tady slovičkařit. Zestaň. Tak co je jim? Nekaž mi slovo. No a ještě poslední věc, říkám. Co tam vyvádíte novy, vole? Za prvýma fighterama, teďka budu zapasit s takovým člověkem za peníze, takže pro mě. Oni jsou podle mě ADHD, takže už neví, co má dělat. Co když prohraješ, což prohraješ? Buď prohraju, nebude tak to nikdy už do žádného zapasu nepůjdu, na to si tady s tebou dám ruku. Fakt? Cože? I kráso. To je jako datel, že už nikdy nepojede do kleše. To jsou frajeři jako. Teď si vlastně po Standovi hodil ty svoje plínky. Vzniká tam nějaká rivalita, nějaká agrese před zápasem? No, spíš soutěživost. Já si to nemyslím, soutěživost. Tak co tam dělá ten Samir, tam hraje hry? Jde o to, že Standa si strašně vymýšlí po tom, co byla co tam jako dělá? On tam točí automaty nebo co dělá? My lidi začali psát. Tam on tam leží, tam začal hrát automaty, bro. Sám i tvůj trenér mi psal, že netrénuje, že jsi línej. Tak on je tady v Praze. Kdyby tak to je extrém. Trénink o víkendu ne, a ne. To je úplně jedno, takže prej mu mám dát prostě naložit tomu člověku, protože je strašně ulhánej ten člověk. Takže tak. Bojoval jsem na ulici holýma rukama. Ty kámo, ty tvý pohádky v hlavě, to bych chtěl mít taky. Tomášem Kučou s ním byl zápas, že jo? No, Street Fighter, ty Lukáš. Jo, to bylo. Ale Boris měl 50 kg a ty jsi měl 150 kg, to je úplně nefér. No, v té době jsem měl 117. No, ale jdeš proti Borcovi, co má 50 kg. Jako jo, no. Co k tomu řekneš? A vytahuješ se tím videem, má přes 2 metry. A ty máš taky 2 metry. Kámo, proč to dělá ten Samir? Sice vážil, on sám řekl, že já to nemůžu. Já to nechápu. Genetikou. A ty se tím vytahuješ. Ale on týden na mě trénoval. Týden na něj trénoval, bráško, tak za týden můžeš jít normálně do UFC. Připravuju se, chodím na tréninky normálně, ani to do mě neřekli, že bych měl takovýho bojovýho... Nice. Hodka. A jsem zvědavej, co tam předvedou, ty krásu. To je jako, že si myslím, že se všichni shodneme na tom, že karta kleše je teďko docela bídná, ale zase máme tam celkem zajímavý zápasy, které můžou mít zajímavý průběh. V té době tréninku, teda teď jsem si na něco posilnil, teď je to pravda, posilnil jsem se, ale... Prostě se napil, bráško, aby zvládnul before. Melouny. Sorry. Kámo, ty jsi jenom falešná krysa, chápeš to, jsi falešnej. Já aspoň jsem čůrák, já si to přiznám, jsem čůrák, ale jsem normální, já si nepotřebuji. První sebereflexe tvoje, brácho, pecka. Já tě nemůžu napálit, nebo nebude zápas. Oga. Rozbal si ty Pokémon kartičky a v***n si nad nima teďka. Já ti to přikazuju, úplně náskrem. Odpovím, jakoby... On si ještě dělá srandu z toho, že koktá, kámo, tak Samir to úplně, brácho, musím se napít. Kámo, ty se prober, kámo, já nevím, jestli ty žeš v pohádce. Hulovat, Samire. Zase, kámo, tak on je úplně. Zase. Já nevím, jestli mu za to zaplatili, nebo to hraje, ale prostě jako po druhý vylejt vodu na někoho, ty kokos, já nevím. To je prostě ty kokos. 2-0. Omlouvám se. Fakt se tě omlouvám. Kámo, ty vyzýváš Brichtu a taky lidi, ty se zpamatuj, chápeš to? Ty žiješ v nějaký pohádce, kámo. Nejsme v pohádce, tady je realita, kámo. Nejsme na Pokémon kartičkách na tvém YouTube, kde jsi zhodnil tvýho pelikánka malýho. Mluv se mnou, koště, když se tady, dívo se ti přímo do očí. Pořád jsem makal, po něj 2,5 měsíce bylo neskutečný peklo. Nej, to pravda, já jsem viděl konverzace, kde Peňas přímo píše, že ty seš líný prase a že vůbec je rád, když jdeš na trénink. Aha. To jsem vůbec poprvý. Posílal mi to Janek, tak asi... To seším vůbec poprvý maximálně, že vím, že on mě se vyjadřoval, že se schovám v nářadovně, přitom jsem hledal, kde je nejbližší záchod, ale bylo jedno. A mě má přímo na očí. Jako on bude asi trošku showplay týpek ten Lukáš, no, jakože, ale i tak bych do něj jako nerejpal, nedělal si z toho srandu, no, nevím. A co tvoje výhrušky tvýmu trenérovi, že mu ublížíš? Cože? Protože mě říkal, jaká jsem nula, psal tam jsem se to dostal. Psal mi to na internetu, já jsem mu chtěl jít
teďka na trénink. Dobrý, stačí už trč p*** do housky. To už bude zajímavější pro ty lidi, kámo. S tebou trenéři nechtějí do rohu, protože nechtějí, aby jsi dělal ostudu, když nechodíš na tréninky. O tom to je. To je blbý, no, kámo. Jako já nechápu jednu věc. Ve spoustě případech tady kleše, proč prostě, když ty lidi už jdou do toho kleše a chtějí s někým fightit nebo chtějí nějaký fight, proč prostě nechodějí na ty tréninky? Já tomu nerozumím. Tam je spoustu lidí, co jde do kleše a prostě pak nechodí na tréninky a pak dostanou do držky a pak no, já vím, jsem to podcenil, moc jsem tomu nedal, mrzí mě to, bla bla bla. Chtějí, abych Standu, jelikož má převahu 40 kilo, takže sami říkali, že to prostě nemá smysl asi na zem, jako chodit s tím člověkem, takže ho utahá. To prostě ve stoji uběhat do jakkoliv na fyzičku a jdou mi do rohu normálně a připravujou mě, ano. Sami jako chilluje docela, fakt jako chilluje dno v byty kokos pěkně. Ej, doufám, že to nepokazí, já ho tady teďko chválím a za chvíli tam začnou lítat věci. Co tě motivuje do tak tvrdé a svědomité přípravy? No, osobní konflikt tady se sami jde? No, osobní konflikt ne, tak víš co, je to šo. Kamo, ty lžeš, chápeš to, proč lžeš? Proč jsi takový z***t a lžeš tady především, kamo? Proč lžeš? S tím, že jsem jako, že to... Že se mnou nemáš konflikt, však my spolu máme konflikt, nebo jako ty teďka se to snažíš házet. Ale jsi měšnej, kamo, ty se snažíš tvořit násílu, prostě něco, jakože jo, bu. Kamo, je to clash, píč. No tohle jo, to není to, UFC, právě, to není UFC. Právě proto to není osobní, to není proto to není osobní. Je to osobní, pro mě jo, okay, pro mě jo. Pro tebe jo, pro mě to je směšné. Pro mě tak si to neměl brát, na co bereš teda zápas, když to není pro tebe osobní? Ty jsi pro mě lehký soupeř, závodně peněz. Jasně, proto trénuješ vlastně nejdýl na to. No přesně. Protože víš, že když dostaneš přes p***u, seš p***. Tak? Já to doručím, neboj se, kámo, já se na to těším, fakt se na to těším. A jsem zvědavý, ty kámo, to bude dobrý hrot, ty vole. Jsi nejlepší ve všech směrech. Mega se těším, znovu opakuju, pokud budete kupovat pay-per-views, tak až to bude, tak vám to hned dám vědět. Máš pravdu, že trénuju, určitě nepodceňuju. Já taky, aby ses taky nemyslela, fakt makám taky každý den. Ta váha nejde, úplně nejde, sama dolů, víš? Když jsem tě vyzýval, měl jsem 109. Když mě vyzýval, vypadal si úplně stejně jak když jsem tě vyzýval, měl jsem 109. Když jsem tě vyzýval, měl jsem vypadal si úplně stejně jak teď. Stando, ty jsi vyzval Lea Brichtu. To je jako extrém, no, jako jestli vyzval Brichtu, tak to je hodně extrém, no. A že to myslíš? Že seš koště. A chtěl bych si opravdu to zápas. Leo je profík, Ben Askren, seš fejkovej Ben Askren. Cítíš se jak frajer, kamo, že jo, tak. Cítíš se jak frajer, kamo, když musíš utočit na kluka, který má vole. Jenom nenávidí. Jo no. A pravdu opět má pravdu týpek. Tím lidi, co vyzývají takový lidi, to prostě. Jako, že tak jako rozhodí. Ne, prostě, protože kámo jako mě vyzývá na každém storíčku, chápeš to? Na každém storíčku mě vyzývá. Když projde policie a bude na tebe nějaký něco řvat, tak to ti to kámo, on mě vyzývá na každém storíčku, chápeš to? A potom vyzývá fightery a taky jak nějakou holku prostě, kámo. Prostě jsem nestabilní, no. Vidím tebe a nejsem... To byla dneska první pravda, co řekne. Vidím na tebe s***ní frustraci, kam úplně cítím, že prostě ty si uhlek úplně, že zero. Tak mám pro tebe dárek, mám pro tebe kupon. No way, co tam má? Mám tady, ještě bych to show... kupon pro nějakou tu, ne? Parku. Chci ukázat, aby si nemusel chodit do toho showparku. Ne, já tady mám od kouče pro muže adrenalový kurz balení holek na ulici. No way. Aby si nebyl takhle s***ně frustrovaný, můžeš to děláte vy s tím druhým koštětem. Jsi koště, kámo. Dokonči teda... Naložil mu, kámo, naložil. Sorry, Samire, naložil ti. Jak moc vážně to myslíš? Já Leo Brichtu moc dobře znám a jakoby Leo Brichtu se mi na těch skovce jakoby ptal, jak se to jako představuju. Já jsem řekl, že bych to bral jako přátelskou exhibici. Takže on vlastně vyzval jako ze srandy. Je hustý, že by to chtěl jako zkusit. Představ si, kámo, já nevím, jakože. Představ si, jestli jsi borec, který by chtěl dostat od Lea Brichty, víš, jakože. Vyzval si třeba taky Alexe Zacha. A nevím, jestli nevyzýval třeba i mě, ty vole. A proč vyzýváš třeba právě tak zkušené a dobré fightery, jako budeš takovou výzvu jako sportovní nějaké no. Přesně, jak říkáš, jakoby snaha něco dokázat, jo? To není o snaze, ty jsi hlavně na streamu říkal, že nikdo kromě Grznára a Carlose Bendy na tebe nemá, že ty se můžeš rovna skleštit jenom s profíkama, co tam jsou, jako s tím přeplečí. To sad neřekl, ty. To jsi říkal. Psal jsi u Bendy pod video, když tam dělal Grand and Pound, že bys to udělal líp? Hej, ty máš pohádky v hlavě. Ale ne, já jako tě nechci urážet, ale mě jenom zajímá, jak ty přemýšlíš, jestli to fakt myslíš vážně teďka, že se můžeš rovnat třeba s Brichtou a s takovýma klukama. Jakoby, jo. Jakoby co? No, vyzývám. Nemůžu... Na přátelský zápas, jakože já to chápu. Že by byla podsta pro tebe se s tím jako utkat. No jasně, kámo, Lesy, dvojitý V, zase Lesy má mozek, kámo, let's go. Prostě já tady tu haluz nechápu, já nechápu, kam jsem se to dostal. Jediný důvod, proč on to nechápe, je, že neumí být empatický a není schopný pochopit člověka, který má nějakou disabilitu a to je prostě celý. Já tam sedět a do mě člověk, který má nějaký handicap, kdyby do mě lil bomby, se mnou by to ani nehlo, kámo. Já si neumím představit nakládat člověku, který má handicap,
handicap. Mě by v životě nenapadlo nakládat a dělat si srandu z někoho, kdo má handicap. V životě. Však si psal, že ten zápas bude o Hanku. Však si mi psal, že tě začala sledovat její máma, kámo. No, to jsem viděl, tak jsem jí dal follow, no. Ale typek je v klidu, kámo. Prostě mě ho líto na jednu stranu, vole, on za to nemůže. Tady to, já tady ten Matrix nechápu, já jsem dem. Nechápeš, kámo, měl bys si nějaký kurzy sebeovládání, nebo prostě začít číst nějaký knížky, nebo koukat na nějaký videa, protože já doufám, že to jenom hraješ, kámo. Nějaký jiný streamer, napadá mi třeba Opat, se kterým jste měli nějaký konflikt, že jo, v minulosti. Ano, ano. Novby versus Opat, ty kokos. No tak uvidíme podle tady toho zápasu se Standou, ale baví mě to, baví mě trénovat, upřímně, baví mě chodit. Podívejte se, jak mluví Novby, kámo, podívejte se, jak mluví Novby a pak se podívejte, co dělá Samir, ty kokote, ty chtěl bych si to ještě pinknout s někým, no. S Danem určitě, si bude souhlasit s tím zápasem, tak... Jo, nice. Opat versus Novby. To by bylo insane, brácho, kdyby byl Opat v kleši. Brácho, Opat, to musíš přijmout. Kámo, to by bylo srandy, Ježíši Maria! Je tady jeden člověk, jedna plešatá chcánka. On chce vyzvat Bejra, kámo, není možný. Vás tady všechny vlastně urazil, napadl tady... Samir vyzývá Bejra, kámo, okej. Okay. ...kamaráda, speakera, takže Aleši, já bych tě chtěl vyzvat taky na fight, takže bychom si to dali... Tyhle, týpe, kámo, úplně už je. Ty, co zase tam vafluje, kámo. Potom, až vyhraju, tak ti vyp***ám ženu a tvoje děti se za tebe budou stydět. Já mám slova na to. Jak ty se chováš k tady tý organizaci a takhle, takže ty plešatá neboj se, a potom bych chtěl vyzvat Sugar Denču. WTF, kámo. Tu tlustou svini, co má tak špatný dopad na všechnu tady tu společnost, kterou... Jakože má špatný dopad, fakt no. Fakt nenávidím, to je první žena, kterou nenávidím. Chtěl bych ji prostě vyzvat a klidně bych si to dal jenom s jednou rukou v boxerských rukavicích 20, abych ji mohl mlátit před celým národem, protože to je největší m***a a chtěl bych... Pokud jste člověk, který má až takhle velkou zášť k někomu, že jste chlap, který by vyzval ženskou do kleše, i byť by jí mlátil jednou rukou, ale všechno to, co řekl Samir teďko, tak prostě ani vyslovit snad nejde. To je první člověk v kleši, který vyzval ženskou. Já chápu, že Sugar Denča je Sugar Denča, jaký má dopad na lidi, jasně, nemám jí rád ani já, ale furt si myslím, že to není na takový úrovni, aby týpek, kámo, vyzýval do kleše a chtěl se s ním mlátit v kleci. Já legit nevím, co se Samirovi stalo, jako, ale dost jako teď silně pochybuju o jeho inteligenci a je to dost pravděpodobně i vlivem toho, že se baví s tím Tadášem Veselým, ne Kuběnkou. Tím, co říká, to, co dělá, jak se chová, tak je přesně součtem těch 5 lidí, ve kterých se pohybuje. A to je přesně ty, kámo. Všem tady říct, neberte si z ní příklad, protože to je jenom f***, která f*** a má na všechny špatný dopad. Takže jenom to jsem chtěl říct. Souhlasím. Konečně, von nemusíš, ty seš ty nemusíš s ničím souhlasit. Já nemůžu se vyjádřit, protože by vám blokli celý stream teďka, kdybych já se měl vyjádřit, ale stačí to tak, že je nenávidím. A neberte si z ní příklad, protože to není žádná frajerka, to je normálně tlustý koště a není normální být tlustý b***ran. Prostě má běhat na páse ta svině a upotit to, protože ona nemá žádnou nemoc, i když se na to vymlouvá, to úplně nenávidím. To má nemoc v hlavě, kámo, to je jediný. Taky byl Kuběnka, ten hulí sperm. Taky, to je prostě, to je další koště, co se říká, že se vyléčilo a teďka dělá další hovna. To jsou prostě dvě největší košťata na českém internetu. Jako je tam pár věcí, se kterýma souhlasím. Je problém, že ta myšlenka, kterou on tady říká, Samir, je v pohodě, jo, ta myšlenka je dobrá. Ale ten způsob, jak jim to podal, to, že jí vyzval, je totální bullshit. Já bych je normálně vzal nůž a, ne, nic. To ty, to trošku nezvlád, jako Samir. O dalším zápasu teďka nepřemýšlím, mám prostě... Sorry, jde do mě 200, prostě zase. Sorry, jde do mě 200, prostě zase. Když na mě čumí jak svin... Kdy to končí? Potřebuji jít za mým mentálním koučem, aby mi píchl trapon, abych se uklidnil. Takže má lesy nervy, nemá. Lesy chilluje. Jak je tvý body count? Možná, že jsem to nepočítal, body count je plný. Ale jakoby odhodem do těch 20 určitě. Lídek. Samire, první otázka na tebe. Je tady Kaso. Veselý tvá rodina? Protože jste si podobní. No. Nejsem Čech, tak já nevím, jaký úplně jsi to psal, ale nejsem Čech, takže asi těžko to může být moje rodina. Protože ura, kámo, legit, prostě dostal normální otázku a on prostě mu začne nadávat, jestli to je jako, nebudu to říkat, ale jako... Jestli lidem vadí, že se s ním bavím, tak asi chápu, protože on dělá nějakou show na internetu, ale ve skutečnosti je úplně normální týpek. Nikdy mě nic jako nepodělal, nic na mě neskoušel. Tak to je jako normální, ne, vole? Jakože zmiňovat to, že ho kámoš nikdy nepodělal ani za něj neskoušel, tak to je snad jako normální lidská vlastnost, ne? Že nebudeš podělávat kámoše a nebudeš na něj nic zkoušet, nebo jako...
kolik by stál video pozdrav v housce? Kamu, kolik co? Máš to tady, dělej. Dělej, prosím, pro všechny, prosím. Strž tam ten, tu tvoji dětskou porci. Dělej, ne, dělej. Dávno nedělám. Co to neděláš? Ty kramy byly 21. Ale já se zvím svačinu. To není moje. Co to bylo, kámo? To není moje. To není moje. Budeš si pamatovat, aby si před zápasem šel na záchod? No. No, tak samozřejmě. Jo, no, samozřejmě, tak uvidím. Jo, jo, jo. Počkej, anime bar, to jsou největší k***y a košťata, no, ty holky, co si jdou na... Rozumím. Kočku. Počkej, dobrý názor. Samir to nezvládá. Zdraví, Mirko. Čau, Tome. Čím jsi se dneska posílil? No, dal jsem si štamprlu, no, rumu. To ne, byla to placatka, no. Mějte se krásně všichni a vydržte to. Na sanu. Takže tu pyramidu, kterou jsi chtěl, že tam zbiješ ostraváky, tak to rušíš? Jo, že zbije ostraváky, jo. No, řekl jsi, že zbiješ Jirku a potom si dáš pyramidu ostraváku a že je tam super. Já už si to nepamatuju, ten soukup byl tak kouzelný, že si polovinu věcí z toho nepamatuju. Musím zápasit s tebou, nebo jako jestli chceš, abych se s někým domrl na ulici. Jestli chceš, abych se s někým domrl na ulici, tak přiveď mi se s ním na ulici, pak půjdu z toho zápas a já nastoupím. Já proti tomu bych nastoupil s jednou rukou i s jednou nohou. Ale řekl jsi, že si tu pyramidu dáš po zápase. Jo, no. Řekl jsi, že si tu dáš po zápase. Ty neděláš frajera, kamo, děláš střelce ze sebe, napíše ti pár lidí komentář, tak se posl***, že teďka... Já jsem se neposl***, já jsem se neposl***. Proč tam zalezit na hotelu? Bez ušek, já se tam budu procházet, kámo, okay. Ale... Kámo, on tam dostane jak pes na Ostravě, ne? Já jsem slyšel tady, že fakt jako, co tady lidi, co bydlejí v Ostravě, tak by fakt říkali, že tam je to drsný, tak já nevím, no. A mám otázku na Standu Lukeše. Ano, zdravím. A to jestli mu v jeho 34 letech přijde OK po internetu balit 16-leté kluky, konkrétně mě teda, ne, to je... a ještě potom psal mojemu kámošovi, že dokonce Aha. Hledá lidi v takovéhle cílovce. Tak bych se ho chtěl zeptat, jestli mu to přijde normální. A taky bych chtěl, aby trošku objasnil své predátorství na internetu, které dává jako do světa. Můžeme se natočit další dokument Predátoři internetu. Tak, jakoby predátorství ne... Rozhodil týpek, kámo. To vidíš, kámo. Jestli se zajímáš o trošku jako psychologii a nějakou řeč těla, tak je to pravda. Protože to vidíš na tom, jak se chová, že jo? Nějaké ještě další věci, co jsi psal, nebo kde si třeba na streamu ukecal, že si zhodl nad Laduškou a její mamkou. To řečet, jako Laduška není úplně špatná, ne? A samozřejmě to normální není, no. Jakoby člověk se chybama učí a myslím, že budu v budoucnu ještě moudřejší, no. To jako by bylo na čase, brácho, jestli ti je 34. Kámo, Samir, vem si nějaký uklidňovák, to vaše ty tam nedáváš, kam já tady chču smíčit. Jo no, kámo, někdo mu to řekl konečně, let's go. Kámo, já mám pocit, že ty tam po něm skočíš víc jak ten novbit. Jo, kámo, let's, dobře. Já jsem byl politej vodou, kámo. Ty po něm skočíš. Jo, já si mám po něm, ale ne, tak jako, já nevím. Tak jako... Že by se nepotil ten varan, kterého jsem si pořídil. Zandej varana zpátky, ale já jsem v pohodě, no prostě mi to vadí, jsem neklidný, mám dietu prostě, já jsem takový nervózní, dal jsem si předtím Red Bull, takže p***o to tady lítá a vidím tady Jirku, takže tak, hej, zmíde, přestaň. Co, kamo, co to bylo? Proč, brach, proč? Volám. Tak, slyšíme se? Volám. Na toho Standu Lukeše. Proč máš takový pupek, co snět? Teardowny budou zajímavý, si myslím. Standa Lukeš a Novby. Pánové, pojďte. Tak schválně. Jste na váš teardown. Tak, to je ono. Počkej, tak co, kámo? Ale kámo, jakože, brácho, kdyby Novby trefil ten granát, dobře dal granát Novby. Prš. Málo můj šouplu, kámo, že by ono mé uspalo možná. Hele, ten už vyndává věci, dívej. A Jirka, Juřička a Samir. Hele. Jakou kopačku mu dal málem na hlavu, kámo, what? Čekujte to. Ty kráso, jakože hodně dobrý high kick, brácho, jakože ve stylu. Já to jak si roztrhnu kraťasy. Tak už něco udělal? Dobrý. Já se chci podívat. Tak pojďte blíž. Uživej si to, Vraško. TikTok život. Já nepoužívám TikTok. Ty natáčíš na TikTok. V tom zápase už budeš sám, kámo. V tom zápase už budeš sám. Ty taky. Budeš tam muset natáčet. Tam šaškovat na TikToku. Nenatáčím TikTok. Samire, díky. Dej odběr se zvonečkem, klikni na like, let's go, zdar.